Co to bylo? Jak to se může? Ježiš, to se zažít tak normální. Tak si vemte. Oši, 10 hodin slavnostní zahájení. S tím, že oficiální porota je pětičlenná, to znamená, to jste Aleš Tvrdoň, jo, abyste věděli, kdo je, Aleš Tvrdoň je za Mlékárnu Kunín, Jirka Fila Vítaná, jo, Roman Šimon je za Robotku, Tomáš Havrad je za Novako a za sebe. A za sebe, ale víceméně je za hotel Jana, vlastně v tomto, a Alan Valentovič je za Sezako, za mistrovský tým. Aleš Vohnický je pouze za místní smetáku, jako tady Henčlovskou. Jo, je to z toho důvodu, že on se to bude učit, kdyby náhodou chtěl do dalších porod vlastně jako... Já nebo... musím vysvětlit pak hospodine, abych nedostal se trošku Gurmán tým Pivovarský Schenk, dále kuchaři firmy Jospo Juniors, myslivci Troubky, pijáci Henčlov, Soptík 1, Henčlova, stará škola z Frenštátu pod Radoštěm, Soptík 1 a Soptík 2, také z Henčlova, a učedníci z Jobspa z Holešova. Takže tyto, těchto 8 týmů, ano, určitě ten posled si zaslouží. Těchto 8 týmů tady bude dneska vařit své guláše. Hej. Co he? Ne, to se zabíjí, to je, jo? Pepřovej! Oho. Jde, jo. Jo. A jak tady mám sekiru, jako ještě bych to mohl udělat sekirou. To nedám, jo? Máme na to. Musíme se něče vybavit se mnou a pokračovat ruce a králu vaši nebude. Chci to přijít si toho, nebo? Asi. Musíme se něče vybavit se mnou a pokračovat ruce a králu vaši nebude. Chci to přijít si toho, nebo? To budeš mi rok všechno. Tak není problém, to ještě chytno. Jo, no, jestli ten, tak nechci ti větší. Jo, určitě do konca. Už to nějaký bude. Tak dva kluky si budete mít hlavu. To bude já. Pijácký ještě tam. Celý hovi, voli, jako jo. Vejci. Jak byl u Polrejcha? Nebo Polrejch byl v filmu s tím hovězím. Uh-huh. Jo, takže tam u Štěpána to bylo. Tak nás se chci podívat, protože... Takže dneska jsme se setkali na třetí kvalifikaci na mistrovství České republiky ve vaření kotlíkových gulášů. A je to souboj mistrů o kotlík firmy Novako. Máme tu v Henčlově 8 týmů a vaří různé guláše z různých ingrediencí. Zvěřina je tu, srnčí, je tu jehněčí a také hovězí a vepřové maso. Pěkné počasí nám přeje a
víceméně vítěz postoupí do finále 11. září do Přerova. Takže máme tu první tým, který soutěží už na několikátém ročníku gulášových slavností nebo gulášů, a je to tým Soptík 2. Takže já bych se chtěl zeptat, jaký guláš dneska připravujete? Připravujeme zvěřinový míchaný guláš z 5 druhů masa. Je tam kanec, zajíc, srnec a přidává se k tomu vepřová plec a hovězí kliška. A kde jste ten recept čerpali? Je to ze staré kuchařky, myslivecké teda. Nevím, kde jsem to zehnal, ale prostě zehnal jsem recept a je to od oborníka Hanzala. Nevím, kdo to je, neznám ho, ale recept je to výborný. Takže máme tu druhý tým, Soptík 1. Tito kuchaři, vlastně víceme, nebo tento tým už má kvalifikaci jistou, protože postoupili vlastně z divácké soutěže z loňského ročníku. A chci se jí zeptat, jaký vy máte guláš? Dobrý. Ne, máme vepřový, máme zabíjačkový, máme tam jazyk, srdíčko, máme tam játra, máme tam vepřový plecko, ale mám tam ještě přidaný žampiony, které byly předem porušeny. Zdravě, co lidi na to, no, protože někdo hříbí nemusí, někdo jo, uvidíme, no. Tak jsme u dalšího týmu, který dneska soutěží na kvalifikaci v Henšlově. Je to tým Gurmán, tým Pivovarský Šenk. Tady je jeho jediný člen vlastně víceméně, Jan Jakeš. A vím o něm, že on vlastně se těchto akcí účastňuje už více, protože letos absolvoval nejenom Bigos, další akci, kterou také reprezentoval českou gastronomii v Polsku. Řekněme něco o této akci. O polském Těšině. Ano. Polský Těšin byla akce vlastně zaměřená na staročeskou a staropolskou kuchyň, proklenutí vlastně kuchyní, jak vznikal Těšín, takže vlastně bylo zadání uvařit 7 porcí polévky, 7 porcí hlavního jídla a 7 porcí desertu za 120 minut ve dvoučlenném týmu, a tam se nám vlastně podařilo vybojovat stříbrnou medaili. Vařili jsme bramborovou polévku s houbami, vařili jsme nadívaná kačení prsa, dva druhý zelí domácí knedlík a jakoby náš strudel, ale v taštičkách. Tam jste vařili taky na ohni, nebo jaká tam byla vlastně práce? Na ohni se nevařilo, byla to profi soutěž, byl tam gastrostán, vlastně obrovský, 3 pracoviště, na které se střídali týmy, a po ruce byl konvektomat a vlastně plynový šporák. A na čem se ti vaří lepší, na ohni nebo tam na tom profisí s tým, nebo co je pro tebe lepší práce? Více mi líbí tyhle akce, protože to uvolněnější, kotliček je kotliček, je to oheň, je to přírodnější, takový tohle se mi líbí víc, ale z druhé stránky i ty druhé soutěže mají něco do sebe. A máme tu další tým, je to tým z nedalekých Troubek, jsou to myslivci, takže počítám s tím, že určitě vaříte nějakou zvěřinu. Vaříme jelení a kančí guláš. Jeleního a kančího masa. Takže taková míchaná věc vlastně tady v tomto. To maso je vlastně určitě z vaší honitby? No, z naší honitby není. Tato zvěř se u nás honitbě nevyskytuje, ale máme ji od kamarádu. Takže vy vlastně si pozvete kamarády na vaše zajíce a oni vás pozvou potom na ty srnce nebo na ty věci, které potřebujete na ty guláše. Vy vaříte normálně běžně guláše, nebo jak často vlastně vaříte ty kotlíkový guláše na tom ohni? Kotlíkový guláš vaříme poprvé. Jinak to vaříte vždycky na plotně, takže dneska jste si udělali takovou premiéru, jo? Ano. Tak to je správný, že jste do toho šli přímo na soutěž. Doufám, že uspějete, a ještě se zeptám tak, jakou ideologií vlastně do toho jdete. Takže viděl jsem, že tu máte i trubače, kteří vás přišli podpořit. Co to je za kluky, nebo kdo to je vlastně? Je to to jsou mysliveští trubači, kteří se jmenují Zátrža, Záříčí Troubky Žalkovice, že? No a prostě oni nás podporují tady v takových akcích. Na střelbách troubijou, a když prostě někde myslivecké sdružení něco pořádá takového, nebo se někde účastní, tak ti trubači nás podporují.